Tak povídej. Měla jsem dost nepříjemný výstup s babičkou. A potom i s Martinem. Asi tušíte, kvůli čemu. Byla jsem na tebe dost naštvaná. Mami, ale já to přece všechno dělám. Ne, počkej, nech mě domluvit. Martin mi potom něco řekl, co mě dost zarazilo a... Já jsem si to nechala projít hlavou a... Já vás hrozně moc miluju. Oba. My tebe taky přece. No, přesně. Každý den si říkám, od doby, co umřel táta, jak je to hrozný, když ztratíš svoji milovanou bytost. A... Asi mě to čeká znovu. Co? Co? Proč myslíš? Já si chci Martina vzít. Změnil by se nějak váš vztah ke mně? Jakože to bude náš nevlastní otec? No to nebude, nemůže. Ne. Sid, tak řekni něco, co si o tom myslíš ty? Dobře. Já jsem si to myslela. Děkuju. Ale mami... Ahoj. Ahoj.